Tak teď nám začaly sirény, tak u toho asi natáčet nebudeme. Teď nám tady někdo projel. Tak já vás zdravím, chlapi, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude o tom, jakých chyb bychom se měli vyvarovat ohledně vzhledu a image. Takže nikam neodcházejte, vydržte do konce a mě nezbývá než říct, jdeme na to. Takže pánové, v tomto videu si povíme nejčastější chyby, kterých se neustále muži dopouští a kterým je se zapotřebí vyvarovat. První chyba, která sem patří, je ta, že nosíme buďto extrémně velké, anebo extrémně malé oblečení. Já v minulosti jsem sám nosil velikosti M, velikosti L a dneska nosím S-ka. Takže tohle je první chyba. Chlapi, nebojte se, jděte si nakoupit, vemte kamarádku, která vám s tím pomůže. Případně se zeptejte prodavačky, ať vám poradí. Ale radši než prodavačky, zkuste třeba nějakou cizí dámu, cizí ženu oslovit v obchodě, protože ta se vám nebude chtít za každou cenu něco prodat. To je za prvý. Za druhý, často nosíme zmuchlané oblečení anebo špinavé. Já vím, spousta chlapů to z nás nebaví a je zapotřebí si uvědomit, že tohle z toho dělá taky nějaký dojem, takže nenoste zmuchlané oblečení, nenoste špinavé oblečení. To bylo za druhý. Za třetí. Pot a zápach z úst. Je zapotřebí na tomhle pracovat. Spousta lidí si to ani neuvědomuje. Spousta lidí vám to ani neřekne. Takže jestli máte kamarády, klidně poproste, ať vám to řeknou, jestli náhodou nezapácháte, jestli vám nesmrdí z úst, anebo jestli nemáte nějaký koláče. Je zapotřebí si uvědomit, že tohle to strašně odpuzuje ženy. Takže choďte pravidelně k nějakému zubaři na dentální hygienu, pořiďte si nějaký deodoranty. Je to základ pro to, abyste zkrátka se cítili dobře a abyste nevadili její okolí. Vzpomínám si na kamaráda, který v minulosti hodně měl problémy se žaludečními šťávami. A já jsem mu to i říkal, že ať jde k zubařovi a tak dále, všechno to pořešil. A stejně mu zapáchalo z úst a pak se přišlo na to, že měl špatný složení stravy. Tím se dostávám k dalšímu bodu. Hlídejte si i stravu, ať to ve vás extrémně nekvasí, protože to pak může jít z vás ven a může to bohužel ovlivňovat i ten odér. Pánové, další problém. Bojíme se kombinovat barvy. Buď je kombinujeme extrémně, anebo chodíme jako šedé myšky. Nosíme jenom černou, šedivou, anebo zase jsme oblíklí jako šašci, žlutá, červená, zelená, modrá. Ne, nebojte se, chlapi, kombinovat barvy, ale kombinujte formou třeba 2 až 3 barvy a uvidíte, že vám to bude daleko víc slušet, protože, jak se říká, štěstí přeje odvážným a občas je důležité i trošku experimentovat. Další chyba. Sem patří, že si necháváme nějaký malinký knírky nebo trošku fousičky, aby jsme vypadali starší. Chceme přece mít taky to, co je dneska moderní, mít ty vousy pěkně upravený. Pánové, ale ne každému to roste. Já jsem třeba typ člověka, který mu to absolutně neroste. Takže to musím nosit pěkně na hladko. Jakmile si to nechám trošku narůst, vypadám opravdu příšerně a jsem minimálně o 10 let starší. S tím souvisí i háro na hlavě. Jestliže máte nějaké husté vlasy, nechte si poradit od nějakého stylisty nebo kadeřníka nebo holiče, ať vám pomůže ty vlasy upravit, nebo třeba i nabarvit, záleží, jakým typ vlasů máte. Ale jestliže na hlavě skoro nic nemáte, jako já, že se vám dělají třeba kouty nebo CDčko, tak to zkrátka schoďte to na milimetry, anebo to holte žiletkou jako já. Pánové, tohle to jsou nejčastější chyby, kterých se muži dopouští. Jako poslední důležitá věc, která sem patří, jsou nehty a boty. Ano,
ženy na to koukají extrémně hodně. Takže se nebojte se trošku starat o nehty, trošku je zastřihávat a zároveň mít čisté i boty. Takže z mé strany je to vše. Jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílet tohle video, podělte se se mnou v komentářích, jak to máte vy, jestli máte nějaký styl svůj, jestli vám někdo v životě poradil, nebo jestli máte s něčím problém. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a příště čeká video pro dámy. Čau!